Takže my si teď miminko převezmeme vlastně od maminky a dáme si do těsné blízkosti na vyšetřovací pult. A můžeme pomalečku tak přetřít sestřička pupeční pánu. Zakončí. Dítě vlastně zhodnotíme ze začátku, vlastně celkový vzhled, takže začneme od hlavičky, vlastně jednotlivý končetiny. Poté začneme poslouchat poslech vlastně srdíčka, akce srdeční, dále potom posloucháme dýchání, následně potom následuje pohmatový vyšetření bříška na jednotlivé orgány, dále vyšetřujeme zevní genitál, zhodnotíme jeho vlastně vyvinutí a u holčiček vlastně rozlišení a u chlapečku vlastně zjišťujeme, jestli jsou varlátka vlastně ve skrotu. Dále pokračujeme vyšetřením vlastně na pulzu v tříslech, pohmatem vlastně na pulzaci na arterii femoralis, což jsou tepny, které vedou vlastně krev do nůžiček. Následně potom vlastně vyšetřujeme ještě dutinu ústní. Kromě zrakového vyšetření, tak děláme i vyšetření vlastně pohmatem, aby jsme zjistili, jestli není nějaká rozštěpová vada. Následně potom i hodnotíme hlavičku, strany jakoby vývoje, zde teda jsou přítomna velká fontanela, jak jsou vyvinutý švy a celkově vlastně prohlídku zakončíme vyšetřením reflexů. Vyšetřujeme i Morrow reflex, který vlastně vyjadřuje tak celkově o té aktivitě toho dítka. Následně potom podle toho, podle přání rodičů, buď můžeme změřit dítě, měříme dílku, vážíme dítě, měříme obvody, pokud si to rodiče přejí, tak bezprostředně, pokud tak vyčkáme do dalšího dne podle toho, jaké je přání rodičů. Pak dítě zabalíme vlastně a zase ho opět vracíme k mamince. Přičem a mamince samozřejmě řekneme výsledek našeho vyšetření.